a Václav Studnička. Konvent a Václav Studnička, jak jsem říkal, poslední dvojice před přestávkou, kdy bude opět upraven povrch kolbiště a opracoviště. A zatímco dvojice najíždí na překážku číslo 1, já už vím, co bude následovat. Dámy a pánové, Konvent se dnes loučí svojí sportovní kariérou. Pojďme se s tím rozloučit opravdu důstojně. 17letý Valach, český teplokrevník, po konturu Matka Šálka konzervátor, několikanásobný účastník mistrovství České republiky. Toho úspěchu dosáhl v parkourech stupně STAT při velké ceně mostu Jevčiny, Týrova. Dvakrát se umístil jako 7. na mistrovství České republiky seniorů a na vrcholové úrovni sportoval 7 let. Konvent a v jeho sedle Václav Studnička. Za potlesku přírodních tribun se loučí po sportovní kariérou 17letý Konvent, kterého ve většině parkourů vedl právě Václav Studnička, jedna z veličin českého parkourového skákání. Konvent si bude užívat svého důchodu, sportovního důchodu. Přítomná je samozřejmě i hlavní dozorčí inženýrka Marcela Šímová, druhý z bratrů Studničku Honza, Konvent toho zažil opravdu hodně, odportoval to hodně, mnoho těžkých parkourů, mnoho těžkého skákání. Jak jsem říkal, jedna z těch velkých veličin parkourového sportu na českých a nejen českých, ale i evropských kolbištích. Takže přejme Konventovi příjemný důchod. Já si myslím, že jezdecké centrum zájezd toho zárukou. A dámy a pánové, Konvent opouští česká sportovní kolbiště.